účastníci tohoto setkání. Navazujeme vlastně už na sedmiletou základnu, kterou máme, když jsme v roce 2007 otvírali galerii ve Veselí nad Moravou. Bylo tu vzpomenuto výstavy v Národní galerii, byla vzpomenuta tato galerie a její otvírání. A samozřejmě naše cesta pokračuje dál. Aktuálně provozujeme dvě galerie, jak tady padlo, to znamená galerii v Uherském Hradišti, galerii ostatních umělců u krkovského stylu, kterou máme ve Veselí nad Moravou, a připravujeme a realizovali jsme výstavy jednotlivým umělcům a samozřejmě další záměry máme na letošní, případně budoucí jako rok. Rádi bychom samozřejmě do naší sbírky získávali i další a další obrazy, které se objevují tu na výstavách, tu na aukcích, tu od některých soukromníků. Samozřejmě jsme limitováni určitými zdroji. Nadace hospodaří na základě darů, které získává, a hospodaří taky na základě vstupného od návštěvníků. To samozřejmě ale nepokryje ani zlomek prostě nákladů. Takže čekáme, že letošní a příští rok už budou roky, řekněme, lepšího ekonomického růstu, které umožní i získání větších prostředků do naší nadace, a samozřejmě tím, když tyto prostředky získáme, budeme usilovat o získání dalších uměleckých děl. Není naším cílem vlastně vše, co Úprka namaloval, on to namaloval řádově kolem tisíce a víc obrazů, a v naší galerii je něco prostě v dispozici kolem stovky nebo přes stovku. A jde o to, abychom se mohli dostat k dalším významným dílům, které prostě on namaloval, a jak jsem řekl, výjimečně a čas od času se někdy objeví k prodeji. Tolik za mě prostě všechno, a další pak na otázky, které předpokládám budete mít. A ke kterým zrovna směřujeme, naznačil pan doktor. Já si dovolím poděkovat všemu řečníkům a vystupujícím za jejich slova. Nyní nebrání vůbec nic tomu, aby jsme otevřeli tu diskuzi určenou právě pro vaše dotazy a odpovědi odborníků. Prosím.